Dobrý den, dámy a pánové, je tady dnešního videa a dneska jsme tu u dalšího builder světa. Jsme tu panem zase Salátem, kterému vypadá to, že vypadl zubeček. No tak to nebudeme řešit. A já vás tady krásně po tomto světě provedu a zase dáme den. A proč já píšu velký, můžete mi to prosím vysvětlit? Tak, děkuju, máme den. Takže, pane Saláte, uklidte tam ty bloky. Takže, co se tu změnilo? Tady jenom přibyly tady nějaké bloky, jinak drahu jsme si prohlíželi jindy. Tady přibyly nějaké vesničanské něco. Radši nebudu říkat ani, co to je, nějaké hotely, jo. Tady farma v hotelu nechápu. Další tu máme všechno na trávě, tady máme water jumping, nebudeme řešit. Další, jo, to jsme už viděli minule, přibyl nám tu nový les a je nová verze, takže když se sem podíváme, tak máme i svíčky. Jo, proč to mám anglicky, když mám český Minecraft, ale to je jedno. Tady pan Sala dělal nějaké experimenty, takže experimentální laboratoř. To byla kostka kouzel a hlavně prostě byly tam command bloky a redstone. A musím říct, dělalo to hodně velký hluk a bordel, takže o tom nebudu mluvit. Jo, jak vidím, tak to rozbombardovali TNTčka. No a další, tu máme skákací hrad, což teda už to bylo, takže můžeme si zaskákat, jo. A další tu máme hroby. Na to dáme pěknou. Já tady jsem vzal Karel kůň, kterého jsme si ochočili, tak nám chcípnul. Tak dáme na to pěkný západ slunce. Takže narodil se 2019, chcípl 2021 Karel kůň. Hezký. Tady je Antonie Blbec, narozen 1950, chcípl 951. To nevím ani, co to bylo. Toto vytvářel pan Salát, tento hrob, toto jsem vytvářel já. Tady hrobka. Toto jsem vytvářel já. Blecha jménem Blecha, jo, to tam chcípla ta Blecha. Žila jenom jednu sekundu. Vypadala takhle. Moc krásně, že jenom tečka. Takže jdem tam, jo, smačkneme šuter, to se otevře. Samozřejmě velice staré, je to staré jenom den. Další, tu máme tu naši úžasnou Blechu. Můžete tady vidět Blechu, trochu ji otevřeme hrob. Tak. A jak mohla vypadat tečka, když má takovou hlavu? To neřeš, je to Minecraft, nic jiného jsem tu nenašel. Takže zase zmáčkneme šuter. A samozřejmě dveře se nám otevřou, je to wolala, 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 bum, tak, další hrob tu máme, do něho nemusíme chodit, zase svíčky, tady máme, tady popisek tu asi není, že, trochu divné je na tom, že můžu být tady v tom, jo, já jsem v hrobě, děkuju, a dál tu máme další hrob, kde nakouknu jenom okýnkem, protože se mi tam nechce chodit. Je tam zombie kůň a další zombík. Jo, to je velice staré tohle. Dál, tady jsou ještě lebky, jestli jste viděli, tak tady výhřivku. Můžeme se prohřát, nevím, jestli jste to viděli v minulém díle. A když vejdeme do našeho domečku, tady krásně, tak tady máme novou kovadlinu. Pan Celá trochu vytěžil můj komandový les. A tady udělal prázdné truhly, do kterých půjdou. Co do nich půjde? Budem do nich ukládat dřevo a různé suroviny. Jo, tady jsme ještě udělali vrata, jo, takže můžete se tady podívat. Tady, poznáš knopáčku, nic, dobré, nic, jo. A ještě, když je tady SOS, tak se to vůbec nedá zničit, jo? A když to vypneme, tak se to dá zničit, jo? Když tak, dobré, nedobré, no.
Ja zmačknu SOS. Tak. Děkuju. Pa, pa, pane Saláte, nesmíte sem. Tak. A další pan Salát tady udělal další gaming tyto. Gaming věci a udělal to ještě klávesnici. Jo. Další to máme různé banery, pohoda. Máme tu koberec. Nebudu. Schválně napište do komentářů, z čeho je ten koberec. Já to tady nebudu říkat. Ani pan Celáta nebude říkat, že ne. Když tak, měli jsme tu malou zombie apokalypsu, jo. Ale nechtělo se nám to natáčet, takže smůla. Bazén to už jste viděli. A další je to můj luxusní dům, který postavil pan Celát osobně. Dáme tady den, abyste ho pořádně viděli. A toto je moje budoucnost. Víte to, krásné hovmen. A krásné je na tom Včku, že je to jak kdyby záchod. A ještě tady v něm jsou svíčky, což má být malý hovmen. Tady vstup je samozřejmě záchodem, že? Takže půjdu semka. Půjdu tady, zmačknu CTRL. Půjdu tady, krásně. Jo. A jsem jakoby v potrubí. Je to tu samozřejmě pěkně záchodově udělané, všechno hovmenové barvy, neboli hnědé. Tady hnědé shulker boxy, které jdou otevřít. A tady hodně furnejsek, které asi nepoužiju, ale co už s tím. A zvláštně je, že jak nimi můžu lítat. A ještě plavám na souši, což je takové jaksi divné. Viděli jste někdy někoho plavat na souši? Když se na mě podívá. Já ne. A F5 to taky moc dobře nefunguje. Ale je to můj domeček a líbí se mi. Hodně moc. Hodně moc. Ještě více moc. Nebudeme to řešit. A ještě nejpěknější věc. Mám tu pěknou záchodovou desku, která jaksi... Funguje divně, ale to neřežme. A nic se tu jaksi ani moc nezměnilo. Jo, a ještě jedna věc na tom. Tady tento hrob je takový promakaný. Koukejte. Jak kdyby zmáčknu tlačítko, tak se tu objeví zombie. A má to být, že jak kdyby vyrušuju, takže on se vzbudí. A samozřejmě půjde po nás. A samozřejmě nehoří z důvodu, nebo nehořel z důvodu, protože nad ním je blok. Jo, je... strašně vysoko je nad ním blok. A ten Minecraft bere, že jak kdyby z toho vrchu se to dává. Takže začal hořet jenom protože mám na něho ten ohnivý aspekt dvojka, jak to údajně nazývají. Je to samozřejmě nejhezčí blok Minecraftu, že? Já mám tady trošku větší plošinu. Tak, toto jsou lepší bloky. Tak, mám lepší. Thank you. Mám ještě lepší. O, tak to jo, tak to jo. To je úplně nejvzácnější blok Minecraftu. To úplně nejvzácnější. Lidi, ne, že bych měl hrát línu, ale je hnědá, jo? Ale samozřejmě, lepší je ta hnědá terakota, nebo co to je. Je to... Ano, je to hlína a terakota. To je lepší blok. Hlína je stejně blivajs. Ale dá se použít taky na hodně věcí. Berte to tak. Ale noob nejsem, to ne. Takže... Ale hlína... Já vám řeknu důvod, proč hlína je lepší než diamanty. Protože můžem pěstovat a kdyby neexistovala hlína, tak bychom nemohli pěstovat stromy. A vlastně bychom ani nezískali diamanty, nebo bychom nezískali dřevěné nástroje, nezískali železo a tak dále a tak dále. Takže vidíte to? Hlína zas tak pro nuby není, ale stavět domky si z ní nemusíme, jo? A tohle je jenom začátek toho domu, jo? To je jenom vyplnění, aby to bylo různýma barvama. Když se podíváme do mého domečku, tak tam větší část je ta hnědá krásná terakota.
Víte, jenom tady je to a zbytek domečku je jenom terakota, žádná hlína. Takže pohoda. Zatím nevím, co si s tím sem dám, ale mám tu krásný východ, byly tu dveře, jenže záhadně zmizely, asi je odnesli mimozemšťani. No a jdeme se ještě tady vykoupat. Ano. A uděláme menší střih. Dobře. A postavíme něco hovmenskového. Hovmenského. Hovmenského. Zatím nevím, co by to mělo být, ale asi to bude delší doba, takže zatím vypínám natáčení. Pro nás to bude zase hodně dlouho. Pro vás sekunda, moc vám závidím. Takže my jdeme stavět. Jedna. Hem, a musím ještě vymyslet, co asi budeme jako stavět, takže přemýšlím. Co budu dělat? Tak jsem nic nevymyslel, no tak už bude velký střih. Takže už je ten velký střih, jak jste viděli, velmi jsem přemýšlel. No, to nechme teďka stranou. A já vám teda ukážu, co tady hlavně salát, ale i já postavili. Takže tady na tom záchodu, Hoffmanovi domů, jsem tady přidal chudáka axolotla do záchodu. Hnědého. Proč asi hnědého, že? To už asi tady deska byla. A pak mi ještě pan salát dal dárek. Můžu tam prosím vlézt? Aha, počkat. Ní, moc. A já držel kvéčko. Tady někde bude, jo, tohle mi pan salát dal. Takže hezký, děkuju panu salátovi. A dál, tady vedle našich hrobek, jsem hlavně já vytvořil z command bloku, já vám to můžu tady ukázat. Když vidíte, tak pod tím je command blok. Tady všechno, takže když tohle zničím, tak vidíte, že se to tam znova obnoví, jo. To je stejné ze vším, můžu vám to tady ověřit. Jo, a ten bedrock za tím se taky nedá zničit, ten se taky obnovuje. A tady, když to padá, tak to putuje tady do truhly a tady pan salát trochu to přehnal a kapete. A tady mám haste, jo, takže kliknu na tlačítko, mám haste, teleportnu se k tomuto. Jestli tu mám někde příkaz. Jo, tento, takže pápa efekte. Další tu mám koš, udělal jsem si tu trochu jako sklad, že jsem boháč. Další tu, tady žádná změna není, jenom tady můžete vidět v pozadí tady tento luxusní baráček. Tohoto si nevšimejte, to zatím nevím, co to je, to tady pan salát ještě něco staví. A tady půjdeme do luxusního hotelu villagerů, takže je tam Včko neboli vesničanů. Luxusní hotel. Tady mají v truhlách Hoffmana, tam další Hoffmana, pěkně osvětlenou postel. A další tu mají krásný vodopádek. Když tak, tady je ten structure blog, jestli to znáte. To je tohle. Pane Salát, vy jste sem dal trochu více těch structure bloků, ne? No, to nebudeme teďka řešit. Tady jsou krásné lucerny, které jsem dělal sám já, sám osobně. A další tu není nic zvláštního. Pane Saláte, chcete k tomu něco dodat? Vypadá to, že pan Salát k tomu nic nechce dodat. To jenom staví. A nevím, co bych vám tu dal, ukázal. Není tu nic extra nového.
Pán, ešte pán Salát tu hral trochu s Bogdmílem. Nic nového tu není. Takže tohle bude asi konec tohoto videa. Pa, pa. Tak pa, pa.